Zdravím všechny amatéry, profesionály a příznivce mého kanálu, vítám vás u další sdělovačky. Kdo by nevěděl, ta sdělovačka je informační video, ve kterém říkám věci, které se staly, nebo věci o mně, co se staly za poslední měsíc. Je to docela důležitý, tak bych doporučoval si vzít nějakou misku křupků nebo buráků nebo něčeho, pohodlně si sednout a poslouchat tohle video a když tak dívat se na pozadí ze hry, který tam teďka dám. Tak užijte si video, jdeme na to. První věc, o které bych chtěl mluvit, je otázka, kterou jsem se vás ptal v Team Fortress 2 videu. A to je, jestli mám mluvit vulgárně ve videích. Myslím si, že je to takový jakoby zpestření těch videí, protože ve videích chci já hlavně preferovat informace, které vám řeknu, a hlavně zábavu. A v té zábavě jsou i ty vulgární slova. Dneska to tak je, prostě vulgární slova normálně mluvě patřej, některý to se samozřejmě může odrazovat, některý to prostě milujou a myslím si, že když si člověk trošku zanadává, tak je to aspoň trošku sranda. Sami jste to říkali, že samozřejmě nesmím mluvit úplně jako nebylo by dobrý, kdybych mluvil nějak extrémně prostě každý slovo kurva, piča a tak dále, to samozřejmě ne. Ale když někdy prostě řeknu něco, když se mi něco nepovede nebo tak, tak si myslím, že to je skvělý a neomezovat se tím, že bych měl mluvit jako v normálním životě. Takže myslím si, že to zkusíme a uvidíme teda příští měsíc, jak to půjde, jak ty videa budou sledovaný a tak dále. A taky jsem se chtěl ještě omluvit, když jsem u těch videí, že jsem teďka nenatáčel a neměl jsem moc času, takže doufám, že od zítra už bych měl zase videa vycházet normálně. Další věcí je, že jsme překonali hranici 2500 odběratelů. Za to vám opravdu děkuji. Pomalu, ale jistě se suneme dopředu. Opravdu je to strašně pomalu, ale jde to jistě. O to jde přece, že se to pořád zvedá a pořád to roste. Uvidíme za další měsíc, kolik těch odběratelů budeme mít. Sice jsem teďka moc netočil, že moc to nepřibývá, ale myslím si, že bychom se mohli dostat na těch 2700, možná 2000. No, 800 asi už by byla velká laťka, ale uvidíme teda za ten měsíc zase, když si uděláme další sdělovačku. Další věc je, proč jsem si vás odstranil ze seznamu přátel na Steamu. Je to z důvodu toho, že pokud vám napíše 50 lidí, nazdar Cemony, když si se mnou zahrá, tak vás to začne po nějaké době otravovat. Samozřejmě dá se dát možnost offline, ale pokud si chci zahrát, já například jsem byl s Markem nebo s jiným kámošem, tak prostě musím dát online a najednou mi začnou psát lidi. A já když hraju a každý mi píše, tak mi to tam dělá trr, trr, trr a prostě já už jsem z toho úplně hotovej. Takže jsem se rozhodl, že mám jednu nádhernou skupinu za prvé na Facebooku a za druhé na Steamu. Takže na Facebooku je to máte v popisku videa, na Steamu si nejsem jistý, jestli to je v popisku videa, když si dáte /groups/cemonix, tak by vám to mělo najít tu skupinu a vy se tam můžete bez něčeho přihlásit, je tam volný přístup pro veřejnost, můžete tam psát komentáře, můžete tam koukat na události, které vydávám, dokonce koukat, co hrajou právě za hru a třeba si myslím, že ke mně i připojit, ale to si nejsem úplně jistý. Ale většina ví, že stejně s divákama moc nehraju, protože na to nemám čas ani náladu, takže je zbytečně mít v přátelích a stejně většinou jsem byl online, offline teda, takže to bylo takový ani nevím, proč jsem se začal ty diváky přidávat, když jsem věděl, že to takhle skončí. Představím se tak k dalšímu tématu, což je grafika kanálu. Teď jsem nedávno ukončil s grafikem Nikem spolupráci, protože se naše cesty rozcházely, nemohli jsme se shodnout většinou, každý z nás měl jiný superový nápad a nebylo to tak super, takže jsme se rozhodli, že to ukončíme. Sice byl to pro nás velký přínos z obou stran, že každý se z nás něco naučil zase novýho a myslím si, že to bylo úplně superový, ale nevedlo to moc dobrým výsledkům. Nebo ne výsledkům, řekl jsem to špatně, vedlo to ke skvělým výsledkům, ale já jsem se prostě s nikým neschodoval a nešlo, nevyhovovalo mi ta spolupráce, takže tohle už bych neřešil, ale tady vyplývá z toho další prostě otazník, co teďka bude s grafikou. Já jsem dělal nový logo, to se mi moc nelíbí, to budu předělávat, musím udělat ještě background na YouTube, nový intro jsem udělal na Team Fortress, který se mi strašně moc líbí, hodně lidem nepřišlo tak úplně super, bylo to tak
Dvě třetiny z lidí se to líbilo, jedné třetině ne, ale já ho nechám, protože je fakt supravý. Budu ty intra teďka na série dělat tím způsobem, že vemu trailer na tu hru, sestříhám ho, dám tam jinou hudbu a myslím si, že to je úplně skvělý, jako lepší jak to předtím, protože si nebudou ty intra opakovat, bude u každý hry jiný a myslím si, že to bude supravý. Já snad ještě na TF-ko udělám několik těch intra, to můžu furt střídat, myslím si, že to bude úplně nádherný. Jiná grafika by si myslím, že se nekoná, jinak outro to je furt stejný, tam se na tom nedá moc co vymyslet a myslím, že grafika teda se bude dál posouvat. Miniatury se musím pořádně naučit, myslím, že to bude zase skvělý a zase se vrátíme do starých kolejí. Nakonec tady mám tříměsíční plán, který se chystám udělat. Říkám tomu tříměsíční plán, protože si myslím, že by to dobře znám mohlo být, ale nejsem si tím úplně jistý, protože to zatím nevypadá moc suprově. A to je, že si najdu brigádu, našetřím se na nový počítač, protože tady ta šumka prostě už na ní nezapnu vůbec nic. Já když si natáčet třeba Fallout nebo novou Mafii, která je špatná, nebo Dishonored 2, anebo cokoliv, tak prostě se to seká, já bych to nerozjel a na to potřebuji nový počítač. S novým počítačem začnou nové série, starý ukončím jako je Paladins, Unturned nebo takovýhle, protože to začíná být repetitivní a já už nechci hrát hry, které jsou prakticky nekonečný nebo takový jako sandboxový, kde prostě zapnete jeden zápas, končíte zápas a hrajete novej. To je to, tady ty hry já nemám, za první to nemám čas v tom být dobrý a za druhý už takový hry já nechci, protože to strašně žere toho času. A člověk u toho fakt musí prosedět 5 hodin denně, aby v tom byl dobrý. A pak lidi říkají, ty seš noob hrozný, ty to nehraješ, ale tak není se čemu divit, když u těch her nesedím. Já si myslím, že pro dnešek to bylo všechno, doufám, že jsem vám všechno řekl. Nezapomeňte psát komentáře pod video, protože si všechny čtu a všechny komentáře na ně odpovídám, teda pokud mají smysl, nej to třeba ahoj Cemonixy, to na to fakt neodpovídám, možná řeknu ahoj, ale to řeknu ve videu, takže ahoj. A nezapomínat like, napsat komentářům, který ještě o mě nesledujou. Komentářům, já jsem se kamarádům, kteří mě ještě nesledujou, aby mě mohli sledovat. Protože čím víc tady bude lidí, tím to bude samozřejmě lepší. A u dalších videí se zase uvidíme. Mějte se a ahoj.